této chvíli se dostáváme k tomu nejdůležitějšímu, co má tabulkový procesor umět, a tím jsou vzorce. Vzorec v Excelu je funkce, která umí pracovat s buňkami a provádět s nimi matematické operace. Tak například vytvoříme velmi jednoduchou tabulku, kde figuruje Pavel, Karel a Martina. Dejme tomu, že každý z nich má v peněžence nějakou částku. Pavel má třeba 1500 korun, Karel má například 800 korun a Martina má například 2100 korun. Všimněme si, že částka 1500 korun je umístěna v buňce C2, částka 800 korun v buňce C3 a částka 2100 korun v buňce C4. Dejme tomu, že nyní budeme chtít zjistit, kolik mají všichni tři dohromady peněz. Tuto informaci budeme chtít vypsat sem, tedy do buňky C5. Jak budeme postupovat? Velmi jednoduše. Vytvoříme vzorec, který prostě všechny buňky sečte. V první řadě je nutné podotknout, že v Excelu každý vzorec musí nutně začínat znaménkem rovná se. Kdykoliv budeme vytvářet jakékoliv vzorce, jakkoliv složité nebo jednoduché, vždy musí nutně začínat právě znaménkem rovná se. Jedině tak totiž Excel pozná, že se jedná o vzorec a že má tedy začít počítat. Tedy nyní do buňky C5 napíšeme na klávesnici znaménko rovná se. A nyní napíšeme samotný vzorec. Ten bude vypadat tak, že napíšeme C2 plus C3 plus C4. Poté stiskneme klávesu Enter. A jak je vidět, vzorec i hned vypsal výsledek. Tedy víme, že všichni dohromady mají 4400 korun. Vraťme se ale zpět k napsanému vzorci. Nastavíme se na buňku C5 a stiskneme klávesu F2. Tato klávesa totiž slouží pro editaci nebo úpravu buněk. Proč jsme napsali právě rovná se C2 plus C3 plus C4? Proč jsme nenapsali například rovnou rovná se 1500 plus 800 plus 2100? Odpověď je jednoduchá. Ano, mohli jsme skutečně napsat do buněk rovná se 1500 plus 800 plus 2100 a Excel by skutečně vypsal správný výsledek. Jenže my pracujeme s tabulkovým procesorem a proto se zde odkazujeme na buňky jako takové. Odkazujeme se na adresy buněk, tedy říkáme Excelu, že nyní bude tento vzorec pracovat s tím, co je v buňce C2, C3 a C4. Tento princip má jednu obrovskou výhodu. A totiž, že pokud změníme obsah buněk, změní se okamžitě i výsledek vzorce. Zkusme si to předvést. Opustíme editační režim, například tak, že na klávesnici stiskneme klávesu Escape a změníme například množství peněz Karlovi z 800 na 5000 korun. Klapneme tedy do buněky C3 a přímo napíšeme 5000. Oté stiskneme klávesu Enter. Tím jsme přepsali původní hodnotu 800 korun. Zároveň si okamžitě můžete všimnout, že vzorec v buňce C5 se i hned přepočítal. Současná hodnota součtu peněz všech tří osob je nyní 8600 korun. A to je právě největší síla tabulkového procesoru. Vzorce zůstávají, hodnoty se mohou měnit a výsledky jsou vždy aktuální. Ale vraťme se znovu do buňky C5. Klepneme na buňku C5 a na klávesnici stiskneme klávesu F2. Znovu se podívejme na podobu vzorce v této buňce. Jak je vidět, jednotlivé texty buněk jsou zde zabarveny. Toto barevné provedení je zde jen pro lepší přehlednost. Tak například, pokud je v tomto případě buňka C2 napsána modře, Zároveň se zvýraznila modře i buňka C2 v tabulce samotné. Stejně tak pokud buňka C3 ve vzorci je zvýrazněna zeleně, pak v tabulce samotné je rovněž buňka C3 zvýrazněna zeleně. Rychle a přehledně tak víme, se kterou buňkou v tabulce Excel vlastně ve vzorcích pracuje. Náš první vzorec je vytvořen. Můžeme jej opustit. A v buňce B5 si jej můžeme okomentovat. Například popisem součet. Nyní se tedy můžeme pustit do dalšího vzorce. Dejme tomu, že budeme chtít vytvořit průměr těchto tří hodnot. Tedy průměr peněz, které mají Pavel, Karel a Martina. Tento vzorec vložíme do buňky C6. Ještě předtím si ale text průměr napíšeme do buňky B6. Vzorec pro průměr by měl vypadat tak, že sečte tyto tři hodnoty a podělí je číslem 3. Tedy vzorec v buňce C6 by měl vypadat asi takto. Rovná se, závorka C2 plus C3 plus C4. Uzavřeme závorku, děleno, třemi. Všimněte si, že zde používám závorku. Vzorce se totiž zadávají úplně stejně jako v matematice a dodržují se zde úplně stejná pravidla. To znamená, že pro násobení se použije hvězdička, pro dělení lomítko lze použít i pluska a minuska. Můžete tedy používat i kulaté závorky a pokud je to potřeba, je možné dokonce závorky do sebe libovolně vnořit. Zde je nutné uzavřít do závorek součet všech čísel, tedy součet C2 plus C3 plus C4. A to proto, že jinak by Excel vydělil číslem 3 pouze buňku C4. A to si samozřejmě nepřejeme. My si přejeme, aby Excel nejprve všechny tři buňky sečetl a poté podělil číslem 3. Stiskneme klávesu Enter a průměr je na světě. V tomto konkrétním případě by ale průměr bylo možné vytvořit ještě jinak, a to s pomocí odkazu vzorce na jiný vzorec. Právě to si teď ukážeme. Excel totiž umí to, aby se jeden vzorec odkazoval na výsledek již existujícího vzorce. Tedy v tomto případě, pokud bychom chtěli spočítat průměr těchto tří čísel, Musíme nejprve sečíst tato tři čísla a poté je podělit třemi. Tak, jak jsme to udělali v tomto vzorci. Jenže proč do vzorce zahrnovat samotnou operaci sčítání, když tu již provedli jeden vzorec, který jsme definovali v buňce C5? Co kdybychom tedy rovnou tento výpočet jen podělili třemi? Tedy zkusme vytvořit následující vzorec. Klepneme do buňky C7 a napíšeme. Rovná se C5, tedy buňka, ve které se nachází součet těchto tří čísel, děleno třemi. Co jsme provedli? Jednoduše jsme podělili výsledek v buňce C5 číslem 3. To nyní potvrdíme stiskem klávesy Enter. Jak je vidět, oba vzorce pro výpočet průměru mají stejný výsledek i přesto, že každý vzorec počítá tento průměr jiným způsobem. V praxi to znamená, že se nemusíme bát odkazovat v jednom vzorci na výsledek jiných vzorců. Některé složité případy z praxe dokonce ani jinak vytvořit nelze a je to nezbytně nutné. V tuto chvíli stojí za pozornost rovněž takzvaný řádek vzorců. Řádek vzorců se nachází zde, a slouží k zobrazení skutečného obsahu buňky. Co to znamená? Nyní se nastavím na buňku se vzorcem, tedy nastavím se například na buňku C6. V tabulce se zobrazuje výsledek této buňky, tedy 2866,667. Nicméně na řádku vzorců se zobrazuje skutečný obsah této buňky, tedy vzorec rovná se Závorka C2 plus C3 a tak dále. Řádek vzorců je proto nesmírně důležitý. Zobrazuje totiž, co se ve skutečnosti skrývá v buňce. Jak jinak bychom totiž poznali, že toto číslo není skutečně pouze napsané číslo, ale že se jedná o vzorec? Řádek vzorců ale slouží také pro editaci obsahu buňky. Pokud totiž do řádku vzorců klepneme jednou levým tlačítkem myši, Můžeme standardně z Klávesnice vzorec editovat. Řádek vzorců je tak důležitou součástí Excelu.